A je zde začátek mistrovství světa, než si sjedeme lajny, tak tady máme vzácného hosta Radovana Krejčíře, který je neustále za mřížemi. Ahoj Radované. Ahoj. Jaký byl tvůj poslední zápas? No, dostal jsem tam trest na doživotí, ale po 10 minutách byla amnestie, takže spokojeno. To je hodně dobrý tež. No, máme tady aktuální lajny, než kluci vyrazí na let. První lajna zleva, tvrdý, Bobek vytlačil, druhá lajna je trošku negativní, Nestrašil, Nečas, Nešulák. I když v poslední době trošku šulák. Pojďme se podívat za chlapcema do šaty. Vyráží na novou plochu. Pojďme, chlapi, pojďme. A na stadioně už se to spustilo, pustý, Bobek vytlačil. Nyní vede Slovensko 1-0 nad Českou republikou a tady už je Roman Žloutenka. Jak se vám hrálo? No, ze začátku třetiny jsme docela míchali. Pardon, protože přichází Bratko Budas, tak stejná otázka i na něj. Bratko, jak jste to vnímal vy? Ale potom to byl rybník a honili jsme tam jak kačenu. A jedna, Andrej Sekera ze slovenského týmu, vsítil branku dokonce dvakrát a už je na cestě z ledové plochy. Zajebal jsem dva góly a zatím jsme spokojení. A teď už přichází český tým, jaké jsou jeho pocity? Hrozně nás zařízli, to je hrozný. Musíme začít tlačit. Pošle Ježíšem! Vrazíme se ve studiu Bowling, co říká na výkon našich českých hokejistů Václav Prospal. Co na to říká Jaroslav Špaček? A konečně, co střelec rozdílové branky Dimitrij Jaškin? O, dobro, došli, góly se našli a hotovo.